vám stojí za prd. Možná nevíte, že v base sedí přes 2 miliony Američanů. Jen o chlup víc než je obyvatel Houstonu. Každý rok se tam dělí, že se tam postavit. Jestli ty mi dobrý. Jo. Giant. Je ty psanaker. Tak ty už se smát, jo. Pojďme až do huby. A. Dobrý? Nemáte tam větší? Máš nějaký nový? No tady to a Rockyho. No všechny to. Rocky a tady to. Tam ty nejdou. Tam ty nejdou. Natáčte na YouTube. Zase. Maker. Chytněte se za ruce, kluci. Řekněte na sebe něco. Vezmi na hřbet. To je moje láska. Vidíš to, mám ho rád, to je moje láska. Jak dlouho? Už asi rok. Co spolu děláte, kluci? Tak Všechno možný. Všechno možný, co se dá. Co? Nějaký extrémy. Značí. Už vás nebaví ženský? Jak to? Jsme jich měli spoustu. Chlap lepší. Proč je chlap lepší? Tak je to ústčí, víš co? Není to zase tak rozjetý. Počkej se na to, ale někdo podíval na YouTube. Kdo je teda rozjetej? Co? Který je rozjetej z vás? A tak, on je taková jakoby přítelkyně. No, on je taky přítelkyně, no ale... Co mám říkat, no? Ven jsem se dostal do 4 Kapitální kartu. Dobrá, kluci.